Ahoj, já jsem Matěj a vítám se dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme, jak se to jmenuje? Máš žalok. Jo, ok. Shark. Už jsme to jednou točili vlastně dvakrát k Vendovi, vlastně to o tom, že jeden z nás, nebo může to být více z nás, se stanou žraloci a musí si žrat ty, co nejsou žraloci. Jo. Dobře vysvětli doma. Doufám, že jste to pochopili. Vlastně Venda byl jednou Shark a já taky vlastně jednou, vlastně to bylo v tom prvním natáčení, což je škoda, v minulém se nám to nepovedlo. Tak doufám, že to bude teďka, mám 15%. Co ty? Taky. Jo. A někdo mě tady položil do kachničky se zelenýma brýličkama. Tak, hele, schválně. Já si myslím, že zase nic. Jo. Děláš si ze mě legraci? Ale lidi strašně se to blbě ovládá, takže to půjde naprd. Tak jo, Vendo, jakou si vybereš lodičku? To ti nepovím. To mi nepovíš a to je škoda. Nepovím jasně, ti teďka nic. Vám to vysvětluje, co máte vlastně dělat, už si to nepamatuju. Vlastně my používáme jenom myš, ne? Myslím. Jo, ty jenom myš a myslím, že Včko. Jako. Včko, no, abyste byli vlastně rychlí. Ale je to strašně naprd ovládání, takže chvilku mi vždycky trvá, než se vlastně zorientuju. Tak jo, Vendo, kde seš? No, hlavně já jsem spadnul, takže to je paráda, protože mi užijím té z lodí. Dobrý. Počkej, ty jsi tam s někým byl? No, já jsem pozval pár lidí. Jo, pár lidí, takže jste tam úplně všichni, ne? Ne. Ty seš potvora. Jasný, strašně ho tam někdo plave. Byl ve vodě, jsem viděla. Ne. Nik máš ve vodě, co jdeš porázret? Jo, vidíte, je to strašně blbá grafika, nebo strašně blbě se to ovládá. Že to je fakt wow, divím se, že vůbec někdo přežije a myslím si, že jsem je sežrala všechny. Vypadá to, že jo. Jo, vypadá to, že jo. Že jo, i tebe jsem sežrala. Bohužel jako první, jo. Oh, to je bod pro mě. No já si myslím, že good a další byl sežrán. Je tady po mně střílej parchanti. Další no hezky se zabila. Že jo. Doufám, že teď, o, tady po mně střílí. A neboj, Maki, já ti to pak oplatím. Ze spoda, myslíš, jo? Kolik máš procent? O, 15, že jo? Já už jenom 2. To je dobře. A, někdo do mě střelil. Tak jdem takhle ze spoda. Uí, tohle pěkně, bylo hodně dobrý. No pěkně jsem to tam zničila. To byl hezký pohled, si myslím. Furt tam po tebe střílej. No jo, ale já je nevidím. Už jo. Jseš moc pomalá, nebo pomalá, jeden moc rychlá. Jeden sežranej. Ještě tam byl, podle mě. Já tady mám ještě někoho sežranýho. Teda tady mi někdo plave. Tady mám červený, to znamená, že někdo plave. A kde pak to je? To ještě zatím, jo. Tamhle máme loď, to jeden po lodi. Celkem jako na to, že už mám vlastně polovinu času v háji, tak ještě nikdo moc jako nevzal. Je. Yeah. Chudinko. Chudák králíček. Jo. Dobrý, mrtvej. To sakra, tady mám ani 2 červený. Ale no tam tak. Toho si zachránili. Tak je zabij. No jo, jenže já nevím, kde jsou. To je takový naprd. Tady je loď. Tady mám asi blíž, si myslím. Ale ten je takovým na blbým místě zrovna. To je takhle strašně daleko. Se kouknem takhle na povrch trochu. Jak ono to ještě úplně takhle vzadu. Vůbec nevím, jako kde ještě někdo je. On je úplně tady vzadu, boha. Jo, vidím ho. Já už taky, už není. Dobrý, je po něm. Byl úplně na druhé straně. Ne, ještě tady někdo, ne, není. Že tady nikdo už není. Vypadá to, že ne. A jdem na druhou stranu, jasně, bus mám jako space. Tak se tam dostaneme rychlejš. Ať nám to trochu díl netrvá, protože už mám hodně málo času. To teda, no, 90 sekund.
Ono je blbý, jak oni jsou na těch krajích, tak já jakoby tak takový naprd, že musíte z jednoho kraje na ten druhý. Vidíš ho tam někde? Aha. Já jsem ho sežralo. Ještě dva. Ještě dva, jo. Tam vrať se, otoč se. No. A rovně. Takhle, jo. Ne, doleva. Takhle. Rovně, to už je moc. Takhle. Jo. Teďko, a vidíš tam i co? Nevidím právě. A? Kachnička. Jo. Jenom spapej. Spapej ho. Dobrý. Jeden. Yes. Oba dva si zabila. Dobře já. Zmetek. Ale to se mi dost líbilo. No co, musíš mi to pochválit, že jsem jo, měla to zase jo. Dobrá. Jinak lidi, mně se tady strašně líbí tato lepka. Ta se mi fakt líbí. Ano, ne Maki, co? Jo Maki, co? Bendo, tak jak se těšíš? No já jsem zvědavý, jestli budu teďko, protože já mám 20%. Já si myslím, že určitě. Ty lidi tady celkem hodně píšou, nebudu koukat. Aha! Double Sharks. Dva. Já jenom 3%, takže já to 100% nebudu. A teď, ty a já. To asi spíš ne. Oh, paráda. A hej, na mě se to malem zaseklo. Počkat, s kým já budu? Nechcete mě někdo pozvat? No. Tak s kým půjdu? Nevím. Třeba tady s Martinem. Dobře. Ty jo, a je celkem 2, 4, 7 invitů jsem dostala. Oh. Dobrý, co? To teda. No ale vážně tak... si chce vzít, no, jsem, mlčím. Budu přímo po tobě, půjdu Maki. No, teď nevíš, kde budu. No to nevím, no. Jak budete mít loď? To sama nevím. Jakže sama nevíš? Oh. To snad víš, ne? No měla bys to vědět. Máme zrovna takovou, kterou bych jako nechtěla, aby jsme měli, no ale co se dá dělat? Takže dřevěnou. No neřeknu ti to. Jakže neřeknu? No neřeknu ti to. Tak ukážte, kde jste. A, vidím jednoho žralka. Já vidím tam nějaký pohyby. Nějaké pohyby, jo? Ano. Tamhle vidím jedno, já vidím jenom zatím jenom jedno žraloka. No všichni ujížděj. Nazdar! To tady po mně někdo jde, jo? A už někdo po tobě střelil. No. Celkem na prd, že? Takže ty? Ne. Ne. To bych se trefila víckrát. Jasně. No jo. Nazdar! Já vidím furt jenom jednoho Izabelka. Co vidíš? Že vidím jenom jednoho šárka. Tak, ty jsi zabil tady někoho. Nebo zničil loď. Jasný. Další kill. Bendo. Další se. Kill. A, vy jste tam oba dva. Ano. No konečně, já viděl vždycky jenom jednoho, že jo? Chápu. Tak, kde máme dalšího? No, to nevím. Tamhle vidím, že je někdo ve vodě. Kdo pak se to tam hejní v té vodě? Ale kačenka je nějaká na to, jak to říct, otočena. Maki, kde pak jste? Ale nikde. Nikde? Takže v rohu. V rohu, jo, myslíš? No, už k někomu jako jedu, no. Hele, vy si normálně healujete, ne? Ne. Ne, mně to tak přišlo teďka. Tady je někdo v rohu, kdo tal. Jo. No. Tak to nevím. A kde pak seš? Tak, už je po něm. Tak už a je po něm. Poslední loď teda asi, viď? Hele ne, já tady ještě vidím dvě. Jo, vidím tu druhou taky. Takže jeden boost. A jdu po jedný lodičce. A
Ale, tady pojď Maki, ahoj! Maki! Do prdele! Špatný, viď? Ne, nádo, hele, dobrý, mně se to líbilo. Jo? Jo? A dali jste mi nějaký kill nebo něco takového? Jo. Cože? Já myslím, že jo. Že máte hustý, jak tady seš v tom lobíčku. Ty už chodíš? Ne. Ne, ty seš v lobíčku a normálně tady chodíš na féra. Aha. Jako fakt tady chodíš. Vypadá strašně divně. Tak to je fakt divný, no. A máme tady chodíš, máme furt jdeš jakoby do toho skla. No nic, jdem spektit Vendu. Vendo, ty jdeš teďka po Králíkovi? Jo. Jo, tak a je po něm. Oh. Vyhráli jsme. Vždycky, ty jsi skoro zabil úplně všechny. Jo, v podstatě jo. Ale super, jsem v podstatě myslím. Všechny, no. Ještě si dáme určitě jednu hru. Sice mám jenom 7%, takže Shark nebudu, ale aspoň uvidíte naší akci mě a Vendy společně. Ano, přesně. To nám celkem jde, si myslím. Teda, no, jakdy. Vendo, jsme dobří. Jasný. Já vím. Já bych byla lepší. Někdo napsal vášně? Nějaký vášně? A jo, vášně? To asi chtěl napsat višně. Víš, co to je, Vendo? Sakra. Takže nás nevidíte, fakt si. Tohle je špatný, co? Možná ten... chvilku, no, ale ono to moc dlouho trvat nebude, protože jeden je Shark, a když sežere někoho, tak je Shark, ten, koho sežral. Jo, no. A pomalu se to rozrůstá, že všichni jsme Sharci. Aky, jakou chceš loď? Jakou chceš? No, je to asi klidně rychlou, protože stejně za chvilku chcípnem a budem po druhých. To je pravda. O, ale mám 196 zubů. Já mám 445, já si je šetřím. No to jo, jenže ty to hraješ častěji, nebo ty jsi to hrál už dřív než já. No jednou. No tak vidíš. A navíc jsem si koupila jako zblaň. Tak. Já jdu nahoru. Jo, takže já mám jezdit. No jasný. Tak ty máš také to meč, jo? No přesně. Kvůli tomu musím, že jo, to... střílet. Sedět. Ano, a sedět. A střílet. Maki ráda sedí. Ano, ano. A nic nedělá. Ty taky. Pšt. No a co? Tak co, Vendo, po kom půjde jako první? Hele, nevím. Po nás. Uvidíme, jak dlouho přežijem, no. Tamhle. Tak jedem k němu. Je taky napad, že vždycky, když jste na nějaký tý lodi a... chcete střílet třeba dozadu, tak vám to nejde, protože to střílíte do té lodi. Ah, tady je. Kde? No tady. Je tady. Tamhle je. Před náma. Kousek. A blbě to míří. To je taky takový naprd. Ale to, no teďka jsem si trefila do lodi. Znova šikulka. Do lodi. Šikulka. Podej. Nabíjím moc dlouho, ale trefila jsem se. Super. Teďka jsem se trefila jednou. Super. Dvakrát, ale možná ho i dáme. Sice tohle je zrovna dobrý mod, nebo dobrý, jak se to vezme, že jo, ale... Já jsem tu loď odhodil. Vendo, nebuď přímo pod ním, já na něj střílet nemůžu. Vypadá to, že půjde ze zdola, takže jdi trošku jinam. Hlavně nevím, kde je teď. Pod náma. Jo. On se bojí, že nás nedá. To nevadí. Běž pryč, ještě půjde z dola. No, tak on je to nubák. Ale... jsou blbci tady. Dobře. Kde se žralku? No ani teďka bych mu schutí, že bych schočila do vody, abych mu pomohla. Pray kill me. Tady je. Pojď, Maki. Ne, já ho zachráním. Já se v obětu, bereš? Jak ho chceš zachránit? No, že mě, aby mě zabil, abych byla taky žralok. Ne. Oh. Zab ho. Ne, to je zase, to je trapný, ale. Co je na tom trapný, bys tě máš zabít. To mi přijde zase takový ubohý. Up, oh. Než to náklade vajíčka. Ne. V
Všude budou. On to líbnul, ne? Ne. Ne. Ale jsou dva šraloci. A jo. Tak vidíš. Někoho evidentně zabil. To je takový srabácký, si myslím. Tak nebo tak to aspoň vidím já. On třeba jako nechtěl ani bejt. Jako to taky může být tak, ale... No... Já teď nevím, kde je. Někdo byl u toho majáku, co jsem tak viděla. Víš, má ten... Musí furt kolem nás jezdit ten dement? Ano. Odpověděl jsi. Bože. Hele, tam ležalok. Nevidím. Jo, vidím. Střílej, maky. Nevidím. Pod náma! No nemůžu střílet, když je pod náma, Vendo. Já jsem se bugnul. Chceš pod vodou, ne ještě? Já dobrý, jsem naživu. Nevím, ale kde je žalok. Ne! Už mě zabil. Víš, kdo tě zabil? Ty. Jo. Tak seš hajzlík? Ano. No, jdeme teda maky pozabíjet, pojď. No si píš. A největší, taková největší radost. Jo, no. Tak, dobrý. Tady ty vole hodně s runama. A jednou jsem zabila. Bože. Tady furt to maně asi ty lidi padají. Teďka na mě někdo střílel. Někdo padá, protože tady je... Jo. Kill. Super, to jsi byl asi ty, Vendo, viď? Další jdeš kill. Jdeš k červenému? Ne, to nejsi s tím pádem, ty. Jo, my jsme skončili, nevadí. No, konec, škoda. Nevadí. Ale to je prostě to, že ten klučina to... Já poslední chyběl. Že to klučina je vlastně vzdál, no, na začátku, což je škoda. To ano. No nic, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, doufám, že se vám to líbilo, mě moc. A s Vendou se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.